nějaký propad nás asi čeká. Otázkou je, jak moc velký a kde. Všecko se točí kolem inflace a úrokové míry. Čím delší dobu bude zvýšena inflace a úrokové míry budou tam, kde jsou, tím je větší pravděpodobnost, že ty ceny půjdou dolů. Předpoklad nějakého propadu 50%, 30% cen nemovitostí si myslím, že je nereálný v nejbližší době. Myslíte, že nás v příštím roce čeká ještě vyšší propad cen nemovitostí? Dobrá otázka opět. Já si myslím, že nějaký propad nás asi čeká. Otázkou je, jak moc velký a kde. Jsou lokality, kde ty nemovitosti, ty ceny prostě se drží a možná jdou i lehce nahoru. To jsou ty áčkové lokality. Jsou lokality, kde to jde dolů hodně. A jsou lokality, kde to jde dolů trošku a ještě to půjde tím směrem, kterým už to našláplo. Všecko se točí kolem inflace a úrokové míry samozřejmě. Takže spíš bych odpověděl na to trošku šalamounsky. A řekl bych, čím delší dobu bude zvýšena inflace a úrokové míry budou tam, kde jsou, tím je větší pravděpodobnost, že ty ceny půjdou dolů. Česká národní banka má za cíl svůj v příštím roce, ve třetím kvartálu a ve čtvrtém kvartálu dostat inflaci pod 10% a v roce 2024 se dostat na 2%. Kdy přesně ve 2024 nevíme, to neví nikdo samozřejmě, ale to znamená jedno, když se jim to začne dařit, to znamená, že pravděpodobně začnou snižovat úrokovou míru a tím pádem lidi, kteří odkládali nákupy nemovitostí, začnou kupovat za každou cenu, takže to bude mít za následek prostě podle mého strmý prostě růst cen nemovitostí. Jo, úplně všech, úplně všude. Jestli to bude tak samo, jak jsme to viděli v posledních pár letech, je těžko říct, každopádně předpoklad nějakého propadu 50%, 30% cen nemovitostí si myslím, že je nereálný v nejbližší době. Prostě nereálný. To nás čeká až někde dále, ke konci tohoto desetiletí bych řekl. Aký je tvůj předpoklad vývoje úrokových sazeb v nejbližších rokoch? Jako fix preferuješ této doby? Fix. Dobrá otázka na fix. Co se týká fixu, tak Česká republika, já vím, že to je slovensky psáno a slovenský trh neznám úplně tak dobře jako český, tak ale vemu to z pohledu Česka a to je, v Česku si vezmeš hypotéku třeba na 10 let, fixuješ na 7, na 5, na 2 roky, jak dlouho chceš a můžeš z toho fixu prostě odejít. Ne vždycky, ale v drtivé většině případů ano. A nejsou za to žádné prostě velké sankce, třeba zaplatíš nějakých 1000 korun admin poplatek a máš to. Pokud tento fix se vyplatí víc, než zůstat na tom standard variable rate, to znamená na tom floatingu, tak se vyplatí vzít ten fix a potom ho zrušit časem, jo? Takže takhle se dívám já na fixaci a co se týká úroku, tak prostě vzít to nejlepší, co na trhu je, to jako to je jasný, že jo. Pokud bych mohl počkat, asi bych počkal s hypotékou, ale pokud samozřejmě někdo chce investovat hned a vychází mu čísla, nebo naopak má hluboko do peněženky, aby na to nemovitost doplácel, než se třeba úrokové míry hnou někam jinam, anebo než nájmy prostě se zvýší, což očekávám, že se hodně zvýší v nejbližší době, tak prostě bych do toho šel kdykoliv. Investice do nemovitostí je dlouhodobá záležitost 10 let, 20, 30, 40, 50 a podobně. Tak to, co se děje dneska, tak z dlouhodobého hlediska po 10 letech, když se otočíš zpět, tak to bude prostě, to bude sranda. Kdybychom byli někde jinde, tak by fixace znamenala, že máš opravdu fixováno. To znamená, že když chceš odejít z fixu, tak máš pokutu třeba 5% z hodnoty nemovitosti a nikdo se s tebou nebaví. U nás je to prostě jinak. Dobrý den, Adame. Zajímalo by mě, jakou strategii byste doporučil při nákupu investičního bytu za cca 2 miliony korun? Je to teda za 2 miliony korun. Zaplatit ho hotově nebo si vzít hypotéku třeba na půlku? Moc děkuji a zdravím Veronika. Ahoj Veroniko, taky zdravím. Ještě Roman mě zdraví. Ahoj Adame, čau Romane.
Tak, Veronika, jestli hypotéku 50%, jestli nějakou za cash nebo jak? Mimochodem, ty 2 miliony, to je cena nemovitostí, které nabízím já v Británii a tam se dají třeba kupovat jenom za hotové tyto nemovitosti, protože jsou levné, trh se tam hýbe strašně rychle a na vyřizování hypotéky není vůbec žádný čas. Takže tohle je jedna část odpovědi, to znamená, jaké jsou podmínky, nebo jestli vzít si hypotéku ti pomůže nebo nepomůže, nebo naopak to bude velká překážka. Pokud člověk má hotovost, je to vždycky nejlepší vyjednávací pozice a dokáže člověk zajistit si co nejlepší cenu. Přece jenom lidi na to hodně slyší, obzvlášť v době, kdy ten trh se téměř zastavil, zamrazil se a když někomu řekneš, hele, mám tady hotovost, koupím to, můžeš jít třeba níže o 15-20% s cenou dolů, což není špatné. A koupit tuhle nemovitost. Záleží, jak seš prostě finančně silná, jestli to ustojíš, nebo jestli peníze potřebuješ na něco jiného, kde by mohli vydělat více. To je taky hodně důležité si rozmyslet. Protože tu hypotéku ty koupíš za hotové. Já mít ty peníze, já bych do toho šel asi za hotové. A počkal bych na to, až úrokové míry budou lepší, veselější, nižší, levnější, až mi to prostě vyjde. Ta měsíční splátka a vzal bych si třeba hypotéku později. To znamená, že bych svoje peníze dostal z té nemovitosti zpět, třeba 60%, 70% z nich. Tady záleží na tom, kolik by byla měsíční splátka za tuhle hypotéku a co bych udělal s těma získanýma penězma. Jestli bych je investoval dále, tak tam bych k tomu připočetl ten nájem u té nové nemovitosti a muselo by se mi to vyplatit. V momentě, kdy se mi to nevyplatí, tak bych nad tím asi celkově nad tou hypotékou asi vůbec neuvažoval, protože já jsem cashflow investor, já potřebuji mít měsíční příjem, jinak mě to nebaví a nezajímá ta investice. Ale, jak jsem říkal na začátku, každý to má fakt jinak. Jo? Takže doufám, že jsem odpověděl na tuto otázku. Jestli 50, 60, 70%, tam záleží prostě na tom, tam záleží na výši nájemného, na splátce, a jestli tě to bude bavit, když budeš v záporných číslech. Podle toho bych zvolil to LTVčko. Jo? Případně bych šel opravdu za cash a v momentě, kdy si to vyplatí, tak bych to prostě profinancoval zpět a získal peníze a získané peníze investoval dál.